Modul InSpis Helpdesk. V tomto videomanuálu se dozvíte, k čemu slouží modul InSpis Helpdesk, jak se do modulu přihlásit, jak zadat nový požadavek a jak se požadavky kategorizují, jaký je průběh řešení požadavku, jak doplňovat informace anebo přílohu k požadavku, jak sledovat historii vypořádání požadavku, jak se z modulu odhlásit. InSpis Helpdesk je systém, pomocí něhož je poskytována uživatelská podpora uživatelům všech informačních systémů provozovaných Českou školní inspekcí a jejich modulů. Uživatelé mohou prostřednictvím tohoto systému zadávat své požadavky, komunikovat s pracovníky uživatelské podpory, sledovat historii svých požadavků i stav, v jakém se požadavky nachází. Do modulu InSpis Helpdesk se lze přihlásit dvěma způsoby. Zadejte do svého prohlížeče adresu helpdesk.csicr.cz a do přihlašovacího formuláře zadejte vaše uživatelské jméno a heslo. Druhou možností je přihlásit se do centrálního systému InSpis Data a v hlavním menu zvolit nabídku InSpis Helpdesk. V přihlašovacím dialogu se pro zadávání hesla rozlišují malá velká písmena, u uživatelského jména nikoliv. Na úvodní obrazovce klikněte na tlačítko Zapsat nový požadavek. Ve formuláři Detail požadavku vyberte instituci zadavatele požadavku. Dále vyberte téma požadavku, tedy systému či modulu, kterého se váš požadavek týká. Do volného textového pole napište podrobný popis vašeho požadavku. Popisu požadavku věnujte velkou pozornost. Podrobný a přesný popis problému či požadavku usnadní řešitelům jeho identifikaci a zkrátí reakční dobu potřebnou pro vyřízení požadavku. Volitelně přiložte také přílohu, například obrázek obrazovky, zachycující nastalou situaci. Tlačítkem Uložit a odeslat systém vygeneruje ID požadavku a zašle vám e-mailovou notifikaci potvrzující přijetí vašeho požadavku. Na úvodní straně modulu InSpis Helpdesk je chronologicky zobrazena kompletní historie stavů řešení všech vašich požadavků. Na dalších kartách jsou vaše požadavky členěny na neuzavřené požadavky a uzavřené požadavky. Neuzavřené požadavky jsou takové, které jsou stále v řešení. Uzavřené požadavky jsou požadavky ve stavu požadavek vyřešen. Kliknutím na ID konkrétního požadavku systém zobrazí jeho detail požadavku. V detailu je výpis dosavadních událostí požadavku, informace o aktuálním stavu řešení a případné komentáře a přílohy. Poté, co konkrétní pracovník uživatelské podpory váš požadavek přijme, nastaví mu stav požadavek v řešení. Řešení požadavku je řízeno systémovým workflow a definovanými stavy, kterými může požadavek procházet.
Jednotlivé stavy definují, na čí straně je řešení požadavku, zda na straně zadavatele požadavku nebo na straně obsluhy helpdesku. Kliknutím na volbu Posunout, doplnit v detailu požadavku můžete k vašemu požadavku zapsat doplňující komentář vůči řešiteli požadavku nebo posunout požadavek do dalšího stavu v rámci workflow. Seznam stavů, do kterých můžete požadavek posunout, závisí na vaší aplikační roli v systému. V detailu požadavku vidíte kompletní historii událostí, která se k danému požadavku váže. Události jsou seřazeny chronologicky od nejnovějších po nejstarší. Jednotlivé události poskytují informaci o tom, kdy byla provedena změna požadavku, kdo ji provedl, jaký je aktuální stav požadavku ve workflow, případně změna stavu a volitelně také komentář, který se k dané události váže. Některé stavy a události se mohou v rámci řešení požadavku i opakovat, například doplňování nových komentářů a příloh. V okamžiku, kdy je požadavek vypořádán, obsluha helpdesku nastaví požadavku stav požadavek vyřešen. Seznam vypořádaných požadavků můžete vidět na kartě Uzavřené požadavky. Ze systému InSpice Helpdesk se odhlásíte tak, že v hlavním menu kliknete na položku nabídky obsahující vaše jméno a příjmení a ze seznamu voleb vyberete možnost odhlásit se. Nyní víte, k čemu slouží modul InSpice Helpdesk, jak se do modulu přihlásit, jak zadat nový požadavek a jak se požadavky kategorizují, jaký je průběh řešení požadavku, jak doplňovat informace anebo přílohu k požadavku, jak sledovat historii vypořádání požadavku, jak se z modulu odhlásit. Hodně úspěchů při práci s modulem InSpice Helpdesk.